Ahoj, krásný den. Já dneska jsem si pozvala Šimona, aby vám ukázal, jak se můžete zahřát, když je vám zima. Ať už se otužujete, nebo jste prostě zmrzlí, jenom zimomřiví, nebo jdete po venku a dá se do vás zima a nevíte, co s tím. Takže já dám asi slovo už přímo Šimonovi, jo, aby jsem vám ho představila teda. Tak Šimone. Ahoj. Vzhůru za dobrodružstvím. Čau, já jsem Šimon, instruktor Wim Hof metody. Dneska jsem tady, abych vám ukázal, jak se správně dělá postoj jezdce na koni, který používáme k tomu, abychom se zahřáli, když jsme takhle venku na chladu a občas to dokáže být trošku nepříjemný. A když vylezeme z vody? Taky. Taky. Samozřejmě. A když sedíme v kanceláři? V kanceláři? No třeba mám spoustu lidí, co sedějí u počítače a jsou strašně zmrzlí. Já taky, a potřebují se zahřát, ale jestli jim to pomůže tohle taky? Jo, pomůže, naprosto. Tahle pozice je stavěná doslova na to, aby vám přímo ze středu těla generovala velké množství teploty. Ze středu těla, ze stehen, ze zadku, to jsou v podstatě největší svaly na těle a generují velmi více než dostatečný množství teploty, pokud se tahle metoda dělá správně. Super. Základ je celkem jednoduchý. Stoj široký a posadíme se velice hluboko do toho. Čím hlouběji, tím v podstatě líp dokáže být. Vlastně chcete, aby ty stehna pořádně zapálily. Měly by vás bolet z toho, jak hluboko sedíte. Čím víc to bolí, tím víc to generuje teplotu. Ty svaly jsou vlastně stabilně zapnutý a zároveň nestrácíte teplotu pohybem. Neomílá vás tolik vítr a jenom zahřívaj. Teplo jde odsud, ze zadu a ze středu. A potom k tomu můžete ještě přidat nějakou jednoduchou pohybovou a trošku si pomáhat dechem. Zatínat lehce mezižeberní svaly, abyste přidali ještě trošku tepla. Obzvlášť když vylezete z ledové vody, tak tohle dokáže být velká pomůcka. Když to moc bolí, stačí trošku vyklepat a zpátky do posedu. Čím hlouběji, tím líp, jo? V podstatě? No tak nemusíte až na zem. Někde ve zlatém středu. Ale v podstatě krásně to zahřeje. Dokáže to být nepříjemný postoj, ale vřele doporučuji stejně dělat. Obzvlášť, když se potom dostanete do opravdový zimy, tak teprve pocítíte důležitost toho být schopný se zahřát zevnitř. Aha, a můžeš ještě prosím tě zopakovat ten pohyb tím hrudníkem? Proč tam se dělá to točení? Tam mezižeberní svaly se nějak jako... Pohyb hrudníkem, ano, správně. Tam se jedná o zatínání mezižeberních svalů tímhle rotačním pohybem. V podstatě jako v kung fu, když se naklánějí a zatnete pěst tady u žeber, zatáhnout pěkně dozadu, ať cítíte to napětí mezi žebrama. Jihle, jsme v podřepu. Tak ještě jednou mi to, Šimone, ukáž. Jasně. Tak, takhle. Případně můžete níž, můžete vejš, tam bych se řídil podle pocitu, jak velká je vám zima, jak moc to bolí. A já se ještě zeptám na jednu věc, občas, když se chodím koupat, tak vidím, dělaj tady tohle cvičení nějak hodně rychle, pomůže to, když je třeba minus 10 zrychlit? Pokud se chodí otužovat, nedoporučoval bych zrychlovat hned od začátku. Napřed se pomaličku trošku rozehřát a teprve, když cítíte, že se váma rozlejvá teplo, tak se dá nabrat maličko na intenzitě, protože zatuhlý svaly potom jsou víc náchylný k nějakému zranění způsobenému svižným pohybem. Tak jo, Šimone, tak děkuju. Měj se hezky. Čau.